Zdar pozemštění, tady je Jerin a já vás vítám u hry Prison Architect. A dneska je významný den, protože jsem objevil, že je tady oficiální český překlad. A další věc je, že vyšla verze 1.0. No a co jsem si tak četl na Steamu, tak jsem zjistil, nebo jsem si tam tak dočet, že bychom si mohli zahrát i za ty vězně. Takže to bude něco jako The Escapist, ale já nevím, jak to přesně funguje, já jsem to teďka poprvé zapnul, takže se na to budeme muset společně podívat. Dobře, tak my nějak začneme teda, já nevím, jak to tady teda budu stíhat, ale blablabla, co pak je tohle? Zapotřebí správce, no tohle to nás nějak úplně netankuje, že ano. No, mě by zajímalo, jestli by se fakt dalo udělat to vězně. No, to je jedno. Uvidíme, postavíme maličký vězeníčko. Já začnu zhruba tak jako vždycky, nebo teďka poslední dobu, kdy jsem to vždycky hrál, tak jsem to tak nějak začal, že jsem si tady takhle nějak... Tady? Ne, my si tady uděláme mezeru totiž. Tady máme 3 bloky, takže... Tady... Oh. Takže tady natáhneme třeba 20 bloků, no možná ještě trošku víc. 30 bloků, aby jsme tady pak mohli postavit nějaký další super místnosti. 1, 2, 3. Tak, takže tady bude takhle plot. Tady budeme mít jednu tu druhou. Tak. Aha, to mi trošku nevychází. To mi se mi sem nevejdou ty baráky. Takže jinak zkrátíme to o nějaký... Dáme to těch 20 jenom. Takhle velký, to by bylo moc. Tady budeme muset stavět nějaký baráky, tak. Dobrý, takže, co další? Tady si začneme stavět cihlovou budovu. Cihlové budovy jsou přece jenom hezčí, takže tady začneme stavět. Tady si nechám místo, kdybych tady potom udělal takovýto visitation, nebo jak to je. No, to je jedno. Tady natáhneme barák. Já nevím teďka, jak ho potřebujeme velký. Mám takový pocit, že to má být 13. A uděláme ho třeba... 30 dlouhý. Dáme tady vchod. Ačka, takže když sem dáme takhle doprostřed vchod, tady bude mezera. O, jo. Bude tři bloková chodba a pak tady budou malý ty, jo. Dobrý, tak tohle to nám akorát sedí. No, tak můžou asi začít stavět a asi tady mezi tím takhle dám. Dáme to zase nějakých těch 20 metrů, no. Tady pak nebude mít už místo na jídelnu. Prčic. Tak to dáme těch 10, dobře. Tady to takhle nějako, řekněme, natáhneme. Tak. Dobrý. Uděláme to třeba 30. Tady. Tady budeme potom stavět další barák, až budeme mít na to peníze, takže to tady takhle zaděláme. No. A. Takže do čeho se pustíme dále? Přijedou nám za 22 hodin nějaký vězni. Což bude potom teda pěkně brutál. Já si tady potřebuji koupit nějaký strážný, takže aspoň takhle 5 strážných si koupíme. Potřebujeme tady postavit další barák. Kde to máme? Potřebujeme postavit nějakou budovu tady pro... prostě pro generátor. Počkat, jak my to potřebujeme široký? Potřebujeme to, protože ten generátor je 3x3, myslím. Kde to máme? Na energii je... Jo, je to 3x3. Takže my potřebujeme okolo něho 5x5, takže 6... 7, 8, 8 bloků, to potřebujeme mít aspoň široký. Tak, 8 aspoň. A natáhneme to, já nevím, třeba na 12 takhle. A teď sem dáme takhle dveře pro zaměstnance, sem dáme taky dveře pro zaměstnance, sem dáme velký vězeňský dveře. No, bude to úžasné vězení, bude to úžasné vězení. Tak. Tady se nám to tak nějak jakože pěkně staví, dobrý. No, teďka budeme tady muset ponatahovat nějak tak rozvody. To dáme sem. Taky se budeme muset...
natáhnout trubky, ale tady bude mezera, tady bude zeď, tady budou záchody, tady takhle. Tady budou zase dvěm takhle, jo, super. A já bych možná mohl zapracovat a udělat ten barák ještě větší. O něco. Tady si musíme nechat místo hlavně. Takhle asi zhruba. Tak já tady ještě nastavím ty rozvody. Sem. Tak tady si uděláme generátor. Tady uděláme tu pumpu nějak. Tady to nemůžeme dát, protože nemám ještě budou. Takže my to trošičku zrychlíme. No doufám, že za těch 19 hodin stihneme to tady trošičku postavit, aby to fungovalo, tyjo. Tak, makejte, makejte lidi. Práce je tady dost. Tak, tohleto, dobrý. Jo, je super. Tohleto se nám daří. A to za chvíli budou mít. Ale nevím, jak to stihneme teda, no. To bude teda těsný. Hlášení. To jak je to česky, tak se to tam ani nevejde. Tísňové složky. Tohle jsem taky jednou musel použít. Když jsem je tady trošičku ty lidi nasral. No nevadí. Ježiš, já jsem tuto idol. Nedobrý, ty jsou, oni jsou otevřený, jasně. No teď, když tady nemáme ještě vězně, tak jsou ty dveře otevřený. Takže, teďka, důležitá věc, kterou musíme udělat. Jo, máme místnost, takže super. A začneme tady stavět zdi, takže já si tady takhle postavím tady zeď. Tady zeď, no, akorát na ty světla, že jo, to je skvělý. Takže, budeme dělat malý cely, nepotřebujeme nějaký gigantický. Myslím, že to stačí. 2x3, jo. To bude akorát. Oni si sice budou stěžovat, ale my ze začátku potřebujeme hlavně tady mít co nejvíc vězňů, aby nám to vězeníčko aspoň trošku vydělávalo. Takhle. No, tady bude trošičku větší, no. Budeme taky muset někde udělat sprchy. Tudíž, no, tak sprchy uděláme třeba. Uděláme tady. Tady budou sprchy. Takhle. A tady bude nějaká větší. Tady to zrušíme ještě. No, tady se uvidí, co tady bude. No. Teďka. Ta sem všude budeme muset dát takhle dveře nacpat. Tak. No, nemáme tam světla, bohužel. To. Ne, tohle nechci. Já to chci tady nahoře. Tak, naházíme tam takhle zdi. Pak mi to chybí, tady mi chybí zeď. Jo, tohle to vypadá v pohodě. Tak teď já tam budu muset nacpat někde záchody, takže tady bude záchod, tady bude záchod, tady bude záchod, tady bude záchod, tady bude záchod. Všude budou záchody, záchody jsou vždycky potřeba. Tak. Super. Takže záchody bychom měli. Teďka tam potřebujeme nějakým chytrým způsobem nacpat postele. Sem. Jo. Tak. A teďka musíme sem nějak dát ty světla. Tady. No, teďka tady uděláme sprchy teda. Nějakým taky úplně chytrým způsobem. Takže sem dáme ty sprchový hlavice všude takhle. Sem taky dáme. Sakra, tady tu jednu zrušíme, protože sem dáme dveře. Nemáme dveře, tady máme dveře, takže sem dáme takhle dveře. Teďka tam nacpeme všude tyhle ty odtokové mříže, ale úplně všude potřebujeme. Tak. Ono to jinak nám tady bude vytékat. Super, dobrý. Tak, jak to vypadá s tou vodou? Aha, my už to máme takhle připojený, ale nemáme tady generátor. Tak kurňa, a do prdele. Ne, nevadí, nejsme v prdeli. Granty! Jaký si vemem? Počkat, já to zastavím. Jaký si vemem? Tohle to je k čemu? Jo, takže. No,
To je prdeli. To je... postav sprchu, dvůr, kuchyní, jídelnu. Sakra, já jsem tady utratil takový prachy hrozný. Postav klubovnu. Tak tohle můžeme využít. A tohle musíme využít. Hlavně, tak teďka potřebujeme. Ale já ji mám koupenou. Shit. No ještě že tak vlastně. Ta, ne, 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 ne. Tady bude. A teďka se bude muset takhle natáhnout vodu nějako. Inteligentně. Teďka tady natáhneme takhle kabel. No můžeme to rovnou už natáhnout takhle dál, ať se s tím pak nemusíme prdět. Tak. A můžeme jet. A můžeme jet. Pěkně, pěkně. A sakra. Už jsou tady vězni? Ne, ne, ještě 6 hodin mají. Ty jo, už jsem se lek. Tak. Už tady na tom začínají pracovat. To je dobře, to je dobře, to je dobře. To je super. To je takový jedny malý krabice. To tady začnou montovat, jo. Celý generátor. Takže... kde pak to máme? Místnosti. Společná cela. 5x5 aspoň. Ježiš, ona tahle tady je malá. Kdele. Takže dvůr už můžem dát. Dvůr, ten už tady jako máme takhle vyznačený. Takže ten tady dáme. Tak. Můžeme, no klubovnu. Počkat, to je staff room tohle, kluvovna. No sprchy budou tadyhle, to je jasný. Jídelna, no kuchyň jídelna, to bude muset udělat tadyhle. A tamhle na to, to tady bude muset celý rozšířit. No, co je důležitý, co my tady potřebujeme? Jo, tak já si to tady teda už rovnou takhle. No, to bude asi nejlepší. Když to tady rovnou takhle rozšíříme. Tak, dobrý. Tak, ježi, oni ty vězni už přijali. Shit. Tohle to necháme asi otevřený. Tady tudy oni můžou procházet, ale tady potřebujeme mít Poldu, aby to tady hlídal. Tady, jo, tady je problém ten, že tady nemáme ještě elektriku natáženou. Sakra. Jo, a já to tady nemám nastavený jako celý. Ajajajajajajaj. Tady to tady takhle ponastavujeme jako celý, ať můžou být už v celách pěkně. Máme dokonce 16 cel volných. Ty jo, co to tady je za nějakýho černocha vouchače, ty jo. Odsouzal mi dvou maletům. Teda. Ty to budeš mít teda pěkný, kámo. Tak. Co tu máme dále? Dále. Tady máme. Další vězni nebudou mít kde jíst. Ajajaj, no to máte smůlu, hele, hoši. No, a až to tady začnou stavět, tak já bych měl všechny poslat asi do cel. Protože nevím, jak to tady bude. Jestli oni mi tady zrušejí tu zeď. No, uvidíme, jak to tady dopadne ještě. Jo, dobrý, takže tady můžeme udělat tu společnou celu. To tady mají udělanou, tak. Co tady potřebujeme? Záchod a lavici. Takže, takhle tady budete mít záchůdky. A budu na vás hodný a dám vám tam i dveře.
Tady budete mít záchody, dokonce dva záchody tady budete mít, takhle. A budete tady mít i lavice, takhle. Tady a tady budete, a tady budete mít taky lavici. Vidíte, jak jsem na vás hodnej? Tak, najmeme aspoň dva kuchaře, postavím kuchyň, postav jídelnu. No tak to my na tom zapracujeme asi tady, to tak vidím. Tady budeme mít kuchyň. Takže lololo, uděláme tady nějakou takovou jako budovu. Nějak tak uděláme ji zase 13 širokou, ať to tady máme všechno takový jako stejný. No, tady máme seklý dveře, tak dobrý. Záchod nám tady chybí, jo, dobrý. Já nemám 5 strážných, jo. Takže koupíme... Jo, ono se to tak jako mění různě. Postav klubovnu. Tak klubovnu vám tady jako... Postavím asi. Takhle. Takže vchod dáme... Kde máme to? Dveře. To sem, sem. Sem dáme dveře. Tak, máme barák, super. Takže mu se můžem takhle, můžem sem dát takhle zdi. Tyjo, není to malý. No, teďka to je ještě malý, no. No nic. Tohle to by mohla být čistě jenom jídelna. Protože tady to stejně nebudu využívat. Den dva. Takže bych tady udělal kuchyň. Protože ta jídelna vždycky je potřeba jako jí mít větší potom. Tak to uděláme nějak tak. Aby to zase odpovídalo. No, dejme tomu, že takhle tady může být kuchyň. Tak tady dáme dveře pro zaměstnance. Tady. Ačka, co sem dáme ještě? Sem dáme plot. No. A plot natáhneme až sem. A dáme ho i sem, takhle. Prozatím. Tady potom časem budeme mít nějaký další budovy, takže to se ještě vyřeší. No, teďka. Tady musíme udělat místnost jídelnu. Takže my tady takhle uděláme jakože jídelnu. No, co tady ještě nepotřebujeme? Takže za prvé, tady potřebujeme nějaký ty lavice, na kterých by oni tady mohli si válet svoji počkat, ne, to uděláme ještě opačně. Takhle tady budeme mít lavice, dvě lavice. Zase dvě lavice a jedna lavice. Jo, ono to vyšlo úplně přesně. No to je úžasné, úchvatné. Tak, to je zatím všechno, co my teďka budeme potřebovat. Víc toho potřeba nebudeme. Tak, teďka potřebujeme tady sem dotáhnout elektřinu, takže takhle. Budeme sem potřebovat taky dotáhnout nějakým způsobem vodu, takže to natáhneme tady od toho. Já si nechci už dávat ty trubky od vody pod ty... Nebo k těm drátům, no tady se to sice překrývá, ono je blbý zase, když je to všechno najednou, je v tom takový bordel trošku. No, tady nemáme dovedenou vodu. Aha, tak se můžeme natáhnout takhle normálně na takovýhle obyčejný trubky, tohle zrušíme, tady dotáhneme ještě obyčejný trubky, takovýhle tenký, jo, takže jídelna, tady potřebujeme nějaký ten servírovací stůl, tak to nacpem sem třeba nějaký. Tak, no, zatím nám bude stačit jeden. A tady budeme mít teda kuchyň. Tady uděláme kuchyň takhle. Tak a potřebujeme tady sporák, ledničku, dřez. Takže dřez. Takže počkat, ne, dřezy nacpem tady na tu stranu. Aha, tak to jsem tam je. Nevadí, tak sem nacpem sporák, budeme šetřit místem. Tak, dáme sem nějaký ty, on je to spíš mrazák než lednička. A pak sem nacpem taky odpadkový koše, ty jsou tady vždycky potřeba. Tak a tohle to si myslím, že zatím bude stačit. To asi ono není teďka potřeba tady nic extra vymýšlet.
časem, až tady bude potřeba to mít pro víc těch vězňů, no, tak tady něco uděláme, no, ale... jo, a já to tady budu muset všechno pospojovat a budu tady muset natáhnout i takhle. Takhle ne, takhle. Tady budu to muset všechno elektrifikovat. Takže tenhle ten sporák se bude muset elektrifikovat. Tak, dobrý, tady natáhneme za chvíli vodu, to už bude v pohodě. No, vypadá to pěkně, dobrý. Akorát, že mi tady chcí... bylo tohleto. A budeme tady muset nacpat několik těchhletěch, jak se to jmenuje, kondenzátorů. No, tak nějaký tisíce jsem za to utratil teda. Postav klubovnu. Jo, tohle to jsem měl. Najmi aspoň dva kuchaře, takže najmeme aspoň dva kuchaře a máme to. A máme další skvělý peníze, takže můžeme si tady zaplatit další grant, kde pak to máme. Co je tohleto? Najmi šéfa ostrahy, třeba kancelář, najmi 10 strážných. Tohle je za 10 000. Vybuduj návštěvní místnost, nainstaluj aspoň 3 stoly pro návštěvy, vybuduj společenskou místnost, nainstaluj kolečníkový stůl, tyjo, tak to bude hodně drahý tohleto. Ale dobrý, uděláme to. To já na tom tady akorát můžu zapracovat. Takže tady uděláme novou místnost. Budou tam 3 stoly, tudíž já se juknu, jak jsou tady velký stoly. Kde pak to máme ty stoly, všechno tady potřebujeme vidět. Oltář nepotřebujem. Ježiš, já to zase nevidím. Nevidím to. Tady to je. A ten je jak velký, ten je v podstatě, jo, jako cela. Takže, co my uděláme, je to 3x2, tudíž, já si tady udělám takovou jako místnost, no, kleňák, nevím, kde to přesně, no, takhle, 8, takže tudíž, když to je 3x2, tak by se tam vešly 2, mezera 2. No, a 3, a 3 je 6, a 3 je 12, takže to uděláme. Takovýhle to uděláme. Tak a uděláme tady i vchod, tudíž, počkej, kde to máme. Tady uděláme dveře. Ale nejdřív tady musíme ještě, aby nám tady nikdo neutíkal, tak sem bude muset takhle nacpat tohleto. Tady ještě dáme dveře pro zaměstnance a tady taky dáme dveře pro zaměstnance. Tak. Ono to bude průchodný, takže sem dáme další, nacpem tam tyhle ty stolky. Aj. To se mi úplně nepodařilo. Nevadí, tak to třeba časem tady nějak poupravíme ještě, no, co, že jo. Takže máme tady místnost pro návštěvy, dobře, takže to takhle dáme, super. Teďka potřebujeme tady udělat klubovnu pro ty naše zaměstnance, takže tady, kolik máme peněz, máme 25 000, tudíž můžeme tady udělat další budovu a tahle ta by měla, tahle ta bude už celkem velká. Tady můžeme dát takhle dva bloky místa, aby se tam... Já budu dávat dva bloky místa všude. No, ona bude jako poměrně velká, no. Ona se já ji potom možná rozšířím až sem dokonce, takže... potřebujeme tam dát vchod někde. No, nevím, tak to... Kam to fláknem? Já tady totiž musím udělat část té budovy. Trošičku se to tady změnilo.
Je to tím, že se mi zaplnil hard disk a jak se mi to chvíli nenatáčelo. Ale má to aspoň jednu výhodu, že jsem našel, jak konečně dělat, že jsme ten vězeň. Tady máme nějaký to bonusy, režim útěku. A vyberu si tady tohleto vězeníčko, vyzkoušíme to, nevím, jestli se odsaď teda dostanu. No, takže jedem. Hustý, jsme tenhle ten chlápek Richardson. No, tak počkat, tak to zrychlíme, nebudem čekat tady nějak. Takže my jsme kdo? My jsme Richardson. Takže my si tady pomaloučku, potichoučku. Jo, to by šlo možná utíct, kdybych byl dostatečně rychlej. Takhle pomaličku, polehoučku se budu vzdalovat. Aj, vy máte se mnou asi problém. Počkat. Jak to, že v tom nemůžu utíct? Já v tom nemůžu utíct? No teda, tak to je podvod tohleto. To je podvod normálně. No to si děláte podél, ne? A počkat, tady. A tady jsem udělal chybu. Tyjo, to je hustý, jak běhám rychle, ne? Když to mám zrychlení. Tady vidím, že jsem udělal chybu. Maličkou. O, tady jsem něco rozbil. A zase jsem tady do něco bouchnul. Super. Hej, tady je nějaká... O, do prdele! Dávám se. Nevzdávám se. Ne, já se už nechci zdávat, do prdele. No, to je prdeli. Ona mě chtěla zmátit, tak jsem to tady do toho bouchal. Do prčic. Nevadí. Dobrý, tak nás sem... Hej! Přeskočit trest. Makejte, já chci jít ven. Hej, prosím, puste mě ven. Ano, počkat, tak teďka budu dělat, že jsem hodnej strašně. Tak. A... Počkat! Tak, to bylo hodně rychlý. Za 5 hodin, jo. Ty, když jsem to hrál tak minutu. No, nevadí. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, že dáte like, odběr nebo koment. No, uvidíme, kdy to bude, protože teďka tady nebudu, to nic. Tak kdy bude další díl, jestli bude další díl. Každopádně budeme pokračovat na stavbě tohodle mýho vězení. A potom, až se to trošku vyvine, až budu zase hrát třeba hodinu a trošičku to vytuním a upravím tady ten problém s těma dveřma, tak se pokusíme utéct, což asi nebude úplně tak jednoduché, ale vyzkoušíme to. Takže já se s vámi pro dnešek loučím, doufám, že dáte nějaký lajky, nebo odběr, nebo napíšete koment a snad se uvidíme někdy příště. Tak zatím čus.